To úžasné na tom bylo, že jsem byl na pódiu a měl jsem vše pod kontrolou. To uctívání davu, lidé v hledišti byli v údivu. Je, chtěl bych být jako on. Jako frontman metalové kapely Kurt Martin měl na pódiu zlou a divokou image. Když tisíce lidí na koncertě křičelo nejhorší nadávky, to mi vždycky dokázalo nevíc nakopnout. Mimo pódium jsme ho mohli poznat jako tvrdíka. Byl jsem tak plný nenávistí, že jsem tu nenávist přenašel i na lidi kolem sebe. Dva hudebníci z naší kapely mě už nedokázali snést a jednoduše se rozhodli odejít. Ale text Kurtových skladeb sevřeli srdce a hlavy mladým posluchačům. Můj záměr byl hudbou proklamovat to, že máš věřit v sebe, ve své sny a záměry a každého smést z cesty, pokud se ti někdo postaví. Kurt si nedělal iluze, odkud pochází jeho úspěch. Jednoho dne jsem klekl na zem a šeleně jsem hrabal v zemi. Přitom jsem křičel na satana, jestli mi dáš, co chci, uděláš ze mě boha, dáš mi ženy, drogy, slávu a moc rozdrtit každého, kdo se mi postaví. Budu ti sloužit celý život. Dva dny na to jsem už podepisoval nový kontrakt na nahrávání. Zatímco Kurt pokračoval v úspěšné kariéře, skrýval v sobě jedno tajemství. Jako dítě mě sexuálně obtěžovalo několik starších chlapců. Týrali mě sexuálně. To mi bylo asi 8 let. Stalo se to víc než jen jednou. Nikdy jsem to nikomu neřekl. Později sexuální využívání žen se stalo Kurtovým metalovým životním stylem. Nejhorší na tom bylo, že to, že mě tehdy týrali druzí, se později obratilo proti lidem kolem mě. Pak, když se přiblížilo podepsání dalšího kontraktu, stala se mu příhoda s jedním záhadným cizincem. Jedno ráno, asi v 9, jsem šel do malé kavárničky. Najednou přišel nějaký muž, kterého jsem nikdy v životě neviděl a sedl si přímo naproti mě, přitom byla skoro celá kavárna prázdná. Okamžitě jsem se na něho podíval příšerným pohledem a řekl jsem mu, co se stalo, táto. On přestal míchat kávu, podíval se na mě a do tváře mi řekl, co se stalo, táto. Vyskočil jsem a strčil mu nos skoro mezi jeho oči a křičel jsem na něho ty nejhorší nadávky, jaké si umíte představit. On na to řekl, Bůh mě tu poslal, abych ti řekl, že tě miluje. A chce ti říct, že on nebyl odpovědný za ty chlapce, kteří tě sexuálně týrali. To, co mě najednou šokovalo, bylo, že on znal dokonce i jejich jména. A řekl, Ježíš čeká, až se pro něj rozhodneš. Já jsem vyskočil a chtěl jsem ho chytit, ale on zmizel za rohem a byl už pryč. Nedlouho potom Kurt spal v jeho autobuse na turné, když se celý autobus divoce zatřásl. Bylo to jako zářící hvězda, když spadne na zem. Boží přítomnost padla na autobus. Najednou jsem nevěděl, proč jsem Boha tak moc nenáviděl. Vše jako by zmizelo a jediné, co jsem cítil, byla tak obrovská láska. Cítil jsem se přijatý, cítil jsem se, jako bych byl ten malý chlapec ještě předtím, než mě týrali. Řekl jsem, Ježíši, změň mě nebo zabij, ale už tak nechci žít. Najednou jsem si uvědomil, že v Boží přítomnosti hřích, nenávist a zloba musí zmizet na ní proto místo v jeho přítomnosti. Musí to zmizet z jeho blízkosti a začalo to mizet z mého života. Když se pak ráno probudil, vše vypadalo jinak. Tráva byla zelenější, nebe modřejší a já jsem se pomalu měnil. Už nepodepsal kontrakt na nové turné. Měl jsem vše, o čem mnozí jenom sní a najednou jsem už to nechtěl. Odešel jsem od všeho a už jsem se k tomu nikdy nevrátil. Kurt našel zbor ve svém městě a začal hrát v Kristu. Ve zboru ho povzbudili, aby našel ty muže, kteří ho kdysi týrali, aby jim odpustil. Já jsem je našel. Řekl jsem jim, proč jste to dělali? A jeden z nich mi začal říkat příběh, jak jeho samotného někdo týral a jednou našel pornografický časopis a toho nasměrovalo k tomu, že do toho vtáhli ještě toho druhého chlapce, aby to zkusili, jak to tam viděli.
Pak dali své srdce Ježíši a sedli jsme si a plakali a objímali se. Mluvili jsme o tom, dokud ty vzpomínky nezmizely. Časem jeho hudební talent začal směřovat jiným směrem. Dnes píše a hraje chvály. Dnes cestuje a mluví o zázraku, který změnil jeho život. Moje žena je poklad. Moje rodina je největším svědectvím o Boží milosti, protože jsem nikdy netušil, že budu tak požehnaný. Uvědomuji si Boží milost. Byl jsem plný nenávisti, zloby. Používal jsem hudbu k ničení lidí a Bůh to vše obrátil k jeho slávě.